Rovných 80 let od svého založení letos oslaví Společenský dům v Otrokovicích. Baťovská stavba a dominanta právě baťovské části města se stala nejznámější stavbou Baťova funkcionalismu. Současná podoba Společenského domu prošla několika rekonstrukcemi. Ta poslední se uskutečnila po ničivých povodních, které postihly Otrokovice v létě roku 1997. Objekt Společenského domu, dílo významného světového architekta profesora Karfika, bylo vyhlášeno kulturní památkou i s celým parkem a s celým náměstím na Baťově. Takže si myslím, že tím bylo ukázáno a zvýrazněno to, že Společenský dům je skutečně mimořádně významnou stavbou v rámci zlínského funkcionalismu. V rámci oslav 80. výročí od založení Společenského domu v Otrokovicích chystáme několik akcí, které začnou 10. září, kdy bude otevřena výstava ke otrokovské architektuře a Společenskému domu v Otrokovicích. Dále to bude výstava o Janu Antonínu Baťovi a další akce, které budou provázet tady tyto oslavy. K tomu zveme všechnu otrokovskou veřejnost, aby se těchto oslav zúčastnila, neboť Společenský dům je 80 let součástí života Otrokovic a myslíme si, že většina obyvatel tady může s námi oslavit a zapomínat na zážitky, které jsou spojené se Společenským domem v Otrokovicích. Výstava na louce. To je akce již 6 let spojená s koncem léta, kdy se parta výtvarníků domluví a na venkovské usedlosti jednoho z nich postaví expozici svých uměleckých děl. Také díky slunečnému počasí se akce vydařila a některá díla dokonce našla nové majitele. Je to už tak skoro tradice, že šestý ročník, a letos je tady přizvány ještě další dva nebo tři, původně pozvané byly tři spolky další, a to je Valašský názor, který tady má haldu obrazu, je tady fotoklub Beseda a náš spolek Rozumění. A čekáme stále, jestli se objeví přátelé z Kroměříže, kteří slíbili, ale zatím ještě nedorazili. No a k vidění je tady spousta prací, jak malířů, grafiků, tak keramiků, sochařů, řezbářů. Je tady docela, i šperky jsou tady třeba vystavené, je tady docela velký výběr, bych řekl. Bývalo i zvykem, že některá díla vznikala právě tady, v těchto místech? Ano, a teďka se to dostalo už tak do takových jiných kolejí, kdy my jsme třeba vyjeli kreslit do přírody, do Vysokého pole, nebo jsme absolvovali školení v keramice u Litoměřic, ale některé díla tady skutečně jsou, a to jsou ty dvě velké sochy ve stodole. Jedna je pro Otrokovickou naději, babylonská věž, kde si potom budou klienti naděje věšet svoje výrobky, které dělají v chráněné dílně. A druhou zhotovil Emil Sláma a ta je pokračováním tady již umístěné sochy, taková kolekce, řekl bych, vztahu dvou lidí, kdy začíná tím, jak vztah vzniká, jak pokračuje a potom bude končit třetí sousoším, kde už bude celá rodina. A ještě nás čeká druhé pololetí vlastně takové galerijní, protože ty prázdniny jsou trošku mrtvé, a teďka 12. září bude zahajovat výstavu autorskou Jiří Parma, náš člen Zrozumění, potom za měsíc po něm budou vystavovat zase naši členové Jolana Sejbalová a Dáša Jahodová spolu ještě se svým kolegou z Umprumky, kde oni učí. No a v dubnu jsme pozvali hosty z Dubnice, kteří budou vystavovat jako partnerské město, a my tam pojedeme vystavovat někdy v říjnu, ke konci října. Tak to vypadá, že v Otrokovicích zapustila kořeny nová akce. V městské hale a na přilehlém tartanu se uskutečnil první ročník turnaje dorostenek v házené. Silná mezinárodní účast a hlavně naprostá spokojenost všech zúčastněných dává tušit, že tento turnaj se příští rok opět objeví na seznamu významných sportovních akcí města. Jedná se o nultý ročník, jo, protože
Takový turnaj se u nás v Otrokovicích nikdy nepořádal. De facto se nám letos podařilo postavit další družstvo mladší dorostené, které u nás nikdy nehrávalo, a v podstatě pod vedením nového trenéra Petra Habrovanského jsme se domluvili, že zkusíme udělat turnaj pro dvě kategorie spojené, starší a mladší dorost. Je to v podstatě druhý největší turnaj v republice, který se pořádá po Praga Cupu pro tady tyhle dvě kategorie. Je tady 18 družstev, 10 družstev ze Slovenska, 8 z České republiky, s tím, že ve starších dorostenkách hraje 10 týmů a v mladších dorostenkách 8. Hrajeme na sportovní hale, na štěrkovišti a na městské hale, ale protože nám nějak nevyšla hala teďka, tak dneska nám to ještě tady vypomáhají tenisti na tenisovém kurtu. Myslím si, že holky, je to pro ně v podstatě přípravný turnaj po letní přípravě, jo, takže je vidět, že jsou dost unavené. Výkony ještě nejsou ideální, ale ladíme to na ligu. Jo. Chystáme se od září, kdybychom měli odstartovat. Mladší dorostenky budou startovat v druhé lize. Starší dorostenky hrají společnou soutěž, takže je to příprava. V turnaji nám pomáhá velkým způsobem město Otrokovice. Velmi bych jim chtěl za to poděkovat, Lanáček, jo, a sportovní centrum Baťov, kteří jsou vlastně tady partneři našeho turnaje. Bez podpory tady těchto subjektů bychom to nebyli schopni uspořádat. A u házené ještě zůstaneme, jen se posuneme o jednu věkovou kategorii výše. Ve sportovní hale na Štěrkovišti se totiž konal tradiční handball cup, turnaj žen, družstev z první ligy a interligy. Výbornou diváckou kulisu navíc přijeli podpořit fanoušci ze Slovenska. V letošním roce se ho zúčastnilo 5 družstev z České a Slovenské republiky, je to míň než v loňském roce například, protože se nám na poslední chvíli dvě družstva odhlásily, jedno z Rakouska a jedno ze Slovenska, tak jsme to udělali tady touhletou formou, že se hraje na plný čas na 2x30 minut podle pravidel takových, jaké platí při mistrovských soutěžích. Obsazení je velice kvalitní, mimo jiné je tady i družstvo ze Sokola Písek, které hraje nejvyšší soutěž. Taky se po zásluze stal vítězem tohoto turnaje, protože nestratil ani jediný bod. Na druhém místě zřejmě skončí družstvo Hlohovce, které teď bojuje v podstatě o stříbrné medaile s družstvem, s mladým družstvem z HC Zlín. Čtvrté už víme najisto, že skončí děvčata z Nesvat. A naše družstvo bude letos bohužel na posledním místě. Není to samozřejmě ještě ostrý start, je to v podstatě první test herní, protože děvčata začaly trénovat teprve nedávno na novou sezónu a my v podstatě ještě herní věci nedělali, protože my začínáme první ligový zápas až 17. září, takže ještě máme čas to doladit. Já věřím tomu, že se nám to podaří. Ta je jiskra naše holky, musím říct, že moc jich dneska nebylo, bylo jenom dvě na střídání, takže převedli pěkný zápas, sám jsem se díval, samozřejmě kvalita těch hráček, co hrají ligu, a byl to dokonce i, jsou tu holky z Písku, které hrají interligu, takže ta kvalita je tam samozřejmě taky poznat. Myslím si, že výkon je pěkný, není se za co stydět. A jsem rád, že jako město podporuje sport, může podporovat nadále nejenom fotbal, florbal a i házená, která patří mezi populární sporty. No, na závěr bych chtěl samozřejmě poděkovat našim sponzorům, kteří nám přispěli na tady ten turnaj, a hlavně hlavnímu partnerovi, což je město Otrokovice, které přispělo dotací na mimořádné akce, na tuhletu akci na pronájem haly, a samozřejmě za to děkujem. Protože bez této pomoci bychom si nedokázali představit, že bychom tento turnaj mohli uskutečnit. Co mě velmi těší, je, že díky té vlastně podpoře města dochází k zvyšování členské základny tady těch házenkářek. To znamená, že to pozitivně odráží na těch hráčkách, že vlastně přicházejí nové holky ještě jako mladé, pak se z nich stávají lepší a lepší hráčky. A je tam vidět opravdu ten vzestup, a poděkování samozřejmě patří i trenérům, kteří se jim vlastně těmto holkám věnují. Takže pomáhají vlastně nejenom, že holky sportují obecně nebo obecně ty děti, ale dokáže si opravdu, věnují se jim ve volném čase, a ty hráčky opravdu získávají tu kvalitu a některé opravdu zase můžou hrát reprezentaci nebo v jiných státech.